Tedy ještě jednou dobré ráno vám přeji. Vítám vás na dnešním webináři, který se týká vlastně řešení pro správu dokumentů. Povíme si tady jednak nějaké obecné informace o tom, co se v této problematice řeší, a potom se tady budeme bavit zejména o produktu, který naše společnost nabízí a který řeší v podstatě tu problematiku správy dokumentů napříč všemi organizacemi a napříč všemi velikostmi organizací. A povíme si tady určitě o tom, na co vlastně všechny společnosti nebo většina organizací naráží, když řeší nějakým způsobem správu dokumentů, ať už to řeší úplně jednoduše formou adresářové struktury, nebo máte nějaké sofistikovanější řešení, nějaký dokument management systém existující, pomocí kterého tuto problematiku děláte. Řekneme si tady nějaké informace k tomu, jak vybrat to správné řešení. Toto v podstatě vyplyne z toho, kam nebo i z té charakteristiky těch potřeb a toho, co vlastně ten daný produkt splňuje. Jak jsem již říkal, budeme se bavit primárně o produktu MFiles, takže vám tady v krátkosti představím společnost, která tento produkt dělá, protože pro většinu z vás asi bude neznámá. Povíme si tady o klíčových vlastnostech, o tom vlastně, jak MFiles řeší některé ty palčivé otázky ve správě dokumentů, a tím pádem se dozvíte i, jaký rozdíl MFiles oproti jiným DMS systémům, jaké rozdíly tam jsou a co vám nabízí. Pro koho jsou MFiles vhodné, jsem řekl už na začátku, to znamená v podstatě pro všechny. Samozřejmě záleží zase na jakých konkrétních potřebách, ale můžou vyhovovat malé, střední i velké společnosti. Jenom krátce se tady potom zmíníme o tom vlastně, jak by měl probíhat projekt, jak by se mělo postupovat, pokud chcete řešit projekt zavádění dokument management systému. Řeknu vám tady určitě něco k licencování MFiles a základním cenám, abyste měli aspoň hrubou představu o tom, třeba kolik by to pro vaší organizaci stálo, a ukážeme si nějaké praktické ukázky jednak z prostředí správy MFiles a jednak z uživatelského rozhraní. Na začátku bych rád představil naši společnost pro ty z vás, kteří ještě neznáte. Jsme na trhu od roku 2005 a věnujeme se v oblasti IT zejména infrastruktuře, to znamená dodávkám hardware, software, instalacím, implementacím, konzultacím v oblasti nasazení VMware a Windows, Linux systémů a dalších nadstavbových systémů. Jsme partnerem řady významných IT vendorů, jak se můžete přesvědčit, a mimo to děláme nějaké vlastní projekty. Jeden z nich bych vám rád představil více, abyste měli možnost případně se na něj i podívat. Jinak děláme, jak vidíte, tady projekt Bscale, což je projekt vlastně pronájmu virtuálních serverů v cloudu. Vyvíjíme řešení vlastního tenkého klienta, primárně určeného pro virtuální desktopovou infrastrukturu, které se věnujeme už od roku 2008. Tady seznam podrobnější služeb, které děláme, takže pokud by vás zajímalo, budete mít k dispozici prezentaci. Co možná je navíc a nevyplývá úplně z té naší činnosti, je to, že se věnujeme vlastně vývoji, softwarovému vývoji, ale neděláme na zakázku, děláme to pro ty naše projekty, o kterých jsem hovořil a který zmíním. Můžete si u nás objednat a absolvovat vlastně u našeho partnera Arrow Education Services, můžete vzdělávání a školení za výhodnější ceny. Pokud potřebujete, tak ke všemu, co děláme pro vás, tak jsme schopni vám připravit vlastně podklady pro
technickou specifikaci do zadávací dokumentace výběrových řízení. Váš projekt, ať už je to implementační nebo konzultační, nebo ať už je to implementace dokument management systému nebo infrastruktury, můžeme vám pomoct projekt odřídit. Spolupracujeme s leasingovými společnostmi, takže zprostředkováváme i vlastně financování projektů a v případě potřeby jsme schopni zajistit i náhradní plnění přes našeho partnera. Projekt, který také děláme, vyvíjíme u nás a který jsem vám chtěl více představit, než se vrhneme na správu dokumentů, tak to je Frecker. Je to systém, je to řešení pro vlastně evidenci docházky formou software jako služba. To znamená, u vás si neinstalujete žádný systém, kterým to ovládáte. Pro správu uživatelů všechno je na webu. Jediné, co potřebujete, pokud chcete využívat docházkový terminál, tak oproti standardním systémům vlastně si děláte terminál z jednoduchého telefonu se systémem Android anebo z tabletu. Ověřujete, potom uživatelé se ověřují pomocí NFC anebo QR kódu a zároveň obchodní cestující nebo ti uživatelé, kteří jezdí, mohou využívat vlastně tu mobilní aplikaci, pomocí níž se můžou hlásit na místech u zákazníků, kde se zaznamenává případně i GPS lokace. Dalo by se říct toho mnohem víc, ale chtěl jsem vám podat základní informaci, takže další informace si můžete najít na webu Frecoru na adrese frecor.me a nebo můžete případně využít zase možnosti webináře, který dělá kolegyně Barbara Štrbíková. Jeden proběhl 5.4., takže z toho už je hotový záznam, nebo připravuje se, nevím teďka, v jakém je to stavu přesně, a nebo případně 18.4. se můžete přihlásit podobně jako na tento webinář i na webinář o Frecru. Jinak působíme kromě České republiky přímo i na Slovensku, kde máme některé zákazníky, tak jak je vidět z našich vybraných referencí. A tolik asi vše o nás. Nyní bych teda se vrhnul na představení společnosti M-Files, což je finská společnost, přičemž působí po celém světě. Má stále základnu ve Finsku a druhé největší zastoupení má potom v USA a má kancelář ve Velké Británii. Tím pádem, vzhledem k tomu, že ta společnost není nijak veliká a není tak jak bych to řekl, rozšířená jako jiné společnosti, tak využíváte partnerské sítě, to znamená partnerů typicky jako jsme my, naše společnost právě pro prodej, implementaci a správu jejich řešení M-Files. Společnost M-Files se vlastně zabývá, dneska už jenom dříve dělali nějaké doplňky pro AutoCAD, dneska se primárně věnují vlastně jenom tomu řešení M-Files, respektive platformě M-Files, která je potom rozdělená, tak jak vidíte, níže na M-Files DMS a M-Files QMS. QMS je vlastně, vychází ze systému M-Files DMS, ale je to nadstavbový produkt, který navíc implementuje některé směrnice a procesy navíc, aby byly dodržené nějaké základní standardy. Docela zajímavá věc je, že ta společnost má v dnešní době zhruba asi 300, nebo dneska už asi 350 zaměstnanců. Samozřejmě se pořád zvětšuje, protože o ten produkt je zájem a daří se ho prodávat. Nicméně pro další růst potřebovali investici, kterou se jim podařilo získat zhruba před měsícem, a to ve výši, jak tady uvádím, 36 milionů dolarů, což je dobrá zpráva nejenom pro společnost M-Files, ale i pro partnery a zákazníky, protože
a bude tady možnost toho rozvoje a vývoje produktu do budoucna. To, o čem se budeme bavit, bych vám tady jenom jakoby ve zkratce popsal. Jsou to ty vlastnosti toho produktu a v podstatě to i pokrývá ty problémy nebo to, co chcete v případě nasazení M-Files nebo v případě nasazení dokument management systému řešit. Takže důležitá věc, že M-Files je platforma. To znamená, já to vždycky připodobňuju k Excelu. Jo? I když máte Excel, tak v podstatě ten nástroj jako takový vám teprve dává možnosti, co s ním všechno můžete dělat. Co můžete vlastně využívat, různé vzorce, makra, můžete si tam doprogramovat něco, tak MFiles je něco podobného. Samozřejmě obsahuje nějaké základní funkce pro tu práci s dokumenty, ale vy si můžete třeba v tom prostředí udělat i nějakou formulářovou aplikaci s nějakou žádostí, protože obsahuje i workflow engine, takže potom můžete pomocí vlastně té formulářové aplikace řešit i ten proces nějaké schválení, například schválení dovolené, nebo když máte vozový park, tak třeba zapůjčení auta, potom víte, kdo to auto měl, kdy ho potom vrátil, kdo si o něj požádal a podobně. Jo, takže není to čistě jenom tak, že byste v tom spravovali dokumenty, ale můžete to využít i pro další potřeby. Třeba konkrétně Enfels, společnost Enfels, ta má vlastně vlastní HR modul a řeší si pomocí M-Files DMS si řeší HR, to znamená nábory zaměstnanců. M-Files je řešení pro všechny velikosti organizací. Licence, o kterých se budeme bavit na konci a které se standardně kupují per user na uživatele, tak můžete kupovat od 5 kusů, pak už po jednom. Přikupovat, to znamená, že 5+ uživatelů může na tomhle tom bez problémů fungovat. Naprosto stěžejní vlastnost M-Files, která řeší řadu neduhů jiných produktů, je, že zde řešíte, co ukládáte, to znamená, zaměřujete se na ten konkrétní dokument, na ten obsah dokumentu a nikoliv kam to ukládáte. Řeší se to tak, že vlastně vy uložíte ten dokument do toho systému a přidáte k němu metadata, která ho popisují a na základě toho potom se provádí třídění. Řekneme si o tom víc. Důležité je, že mFiles má vysokou míru přijetí uživateli, což je důležitá věc, protože uživatelé rádi s tím systémem pracují, protože se snadno ovládá a to nejenom z pohledu uživatele, ale i z pohledu administrátora. Má velmi dobře propracované a rychlé fulltextové vyhledávání. To je strašně důležité, protože ten systém prohledává jak v metadatech, tak i v obsahu těch souborů, které dokáže zaindexovat. Samozřejmostí je sledování historie a verzí toho dokumentu. To je naprosto klíčová věc. Má integraci s Microsoft Windows a s celým Officem. My si tady ukážeme něco z té integrace. Tady je důležité, že vlastně primární systém pro M-Files jsou Windows, ale funguje skrze webový prohlížeč jak na Linuxu, tak i na Macu. A máte k dispozici i mobilní aplikaci. Jsou tady rozsáhlé možnosti přizpůsobení a rozšíření, a to jak toho uživatelského prostředí, tak i toho systému samotného, protože vy de facto si můžete díky API, a to říkám, jak z pohledu té aplikace, tak i potom z pohledu serverového systému doprogramovat prakticky cokoliv a ten systém si můžete tím obohatit o další funkce, včetně nějakého propojení na podnikové informační systémy, s tím, že
nějaké možnosti propojení, to znamená třeba načítání číselníků máte už součástí toho produktu, takže vůbec nemusíte nic doprogramovávat, jenom využijete integrovaných funkcí. Poměrně, nebo řekl bych, velmi dobře jsou v MFELS zpracovány možnosti definování oprávnění přístupu k těm souborům, kdo kam může a jak může s tím souborem nakládat. Vy můžete v podstatě na základě jakéhokoliv parametru, jakéhokoliv části metadat můžete definovat pomocí toho potom přístup k těm souborům, což se hodí zejména, pokud má někdo velmi složitá oprávnění a je potřeba toto řešit, tak někdy bývá problém třeba v adresářové struktuře vůbec něco takového vyřešit. Nicméně tady je to opravdu zpracované na velmi vysoké úrovni. Jinak samozřejmě standardně funguje ten systém, že jste stále online, pracujete se soubory, ale máte možnost i práce offline. Velmi důležitý je integrovaný workflow engine, který bez kterého by samozřejmě celý ten systém asi poměrně dost strádal, protože ty workflow používáte vlastně pro ten oběh těch dokumentů, pro jejich životní cyklus, pro schvalování faktur, pro schvalování smluv, pro, dejme tomu, schvalování těch žádanek a podobně. Můžete pomocí toho ale řídit i třeba nějakým způsobem nutnost úpravy, jo, nebo editace, nebo případně pokud chcete řešit seznamování s nějakými směrnicemi zaměstnanců, tak můžete pomocí workflow vlastně vyřešit to, že ty zaměstnanci vám tam všichni potvrdí, že se s tím dokumentem seznámili a máte vlastně potvrzení o tom, že to tak, že vlastně každý si to přečetl. A další, samozřejmě, co si vymyslíte s tím workflow jdou dělat velmi zajímavé věci, ukážeme si ten workflow engine, nebo respektive jeho rozhraní, jak se nastavuje, je to velmi jednoduché. Velmi zajímavá funkce je replikace dat mezi lokalitami. To může, si myslím, pomoci zejména těm, kteří třeba mají dvě pobočky a máte pomalou internetovou konektivitu, i když to už dneska není zase tak zásadní problém, ale může se stát, že třeba máte kancelář na jiném kontinentu a potom by ten přístup k těm primárním dokumentům mohl být pomalý, tak vy si můžete vlastně udělat repliku těch dat a můžete používat na dvou místech a oni se ta data mezi sebou synchronizují. Nebo můžete tu repliku dat využít pro nějakou zálohu, to znamená, můžete si ta data někam replikovat a v případě výpadku primární lokality pak využívat data pro přístup odjinud. Na to se váže i poslední vlastně bod, který tady je uveden, a to je možnost provozu toho systému v cloudu, to znamená hostovaného řešení. U providera my tuto možnost nabízíme, kde vlastně můžete používat právě třeba i ten systém replikace, anebo můžete tuto možnost použít třeba proto, když chcete zpřístupnit nějakou část dokumentů třeba pro vaše dodavatele a nechcete, aby přímo přistupovali k vám do vaší infrastruktury, tak uděláte repliku k providerovi a zpřístupníte potom těm uživatelům data vlastně z prostředí toho providera. Nebo můžete to využít proto, pokud máte nějaký třeba internetový obchod, tak takovýmhle způsobem to řešit. Těch možností tam skutečně velmi mnoho a je to case by case. No, teďka jsem popsal nějaké základní vlastnosti mFiles a tady uvádím některé ty problémy DMS systému, které máte, jako je úplně to základní, pokud máte adresářovou strukturu, kterou používáte jakoby na správu dokumentů, že máte v adresářích, tak tam samozřejmě vás čeká řada problémů. My si pustíme za chvilku jinou prezentaci, kde si to
O tom budeme mluvit více. Uživatelsky nepřívětivé prostředí je velký problém, protože uživatelé s tím systémem, pokud pořídíte nějaký jeho systém na správu dokumentu, tak uživatelé s tím nechtějí pracovat. Často je problematická správa oprávnění, že buď nejde všechno udělat tak, jak byste chtěli, anebo musíte to dělat nějakou oklikou a všechno se vám to komplikuje. Možnosti sdílení těch dokumentů a spolupráce nad nimi nemusí být vždy dobře vyřešená. Potřebujete často propojit ten systém s jinými systémy, abyste třeba neduplikovali zbytečně ty dokumenty zase ve dvou systémech. Podpora napříč platformami, někdy jste omezeni prostě jenom na Windows a neuděláte s tím nic, takže vás to omezuje, pokud v dnešní době se hodně používají Macy, anebo v řadě případů třeba i Linux, záleží zase na typu organizace. A mobilní přístup k dokumentům je věc, která se dneska začíná taky hodně používat, takže já si myslím, že tohle je potřeba řešit. Já bych nyní si dovolil vám tady pustit prezentaci přímo od mFiles, kde bychom si prošli vlastně i ty věci, o kterých jsem tady hovořil, to znamená jak vlastnosti mFiles, tak i vlastně ty problémy, které mFiles řeší. Tak malý moment jenom. Ztratil. Tak malý moment, jenom že se tady, jo, tady ztratila teďka ta prezentace. Dobře, už jsem zpátky, omlouvám se za zdržení. Tak, takže v podstatě to vlastně i při výběru toho systému se můžete podívat po na trhu, co je k dostupného a hledáte, dejme tomu, často nějaký kompromis mezi funkcionalitou, cenou toho řešení a těmi dalšími vlastnostmi, které by to pro vás mělo splňovat. Dneska je hodně moderní řešení využívat typu Dropbox anebo Google Drive, kde můžete snadno se svými spolupracovníky vlastně sdílet ty soubory a pracovat s nimi. Často tam máte třeba i verzování, což je velmi důležitá věc, takže tam je nějaká historie verzí. Na některými systémy lze používat i workflow. Každopádně potom na druhé straně máte systémy typu EMC dokumentům nebo IPM OpenText a podobně. A to jsou zase velmi komplexní systémy, které mají řadu funkcí, ale jsou často v podstatě nedostupné a nebo jsou velmi těžkopádné a pracuje se s nimi špatně a mFiles se snaží vzít si z každého to nejlepší a udělat vlastně produkt, který bude snadný na používání, bude mít všechny potřebné vlastnosti a bude se odlišovat od těch systémů. Ty základní problémy, které jsem už nasínil vlastně předtím, tak to jsou ve správě těch dokumentů nebo s používáním dokument management systému, tak to máte, že jsou příliš komplexní na používání. Jak pro správce, tak pro uživatele. To znamená, když chcete třeba založit dokument, musíte tam udělat několik různých kroků, aby to prošlo. Jo, to prostředí není třeba přívětivé, špatně se s tím pracuje. Je to velmi složité tam potom třeba něco dohledat a to všechno samozřejmě je problém, který chcete vyřešit právě tím používáním toho dokument management systému. Uživatelé s těmi systémy neradi pracují. To je kámen úrazu, pokud chcete, aby prostě to dobře fungovalo, aby to bylo lepší než ukládání souborů ve složkách, na což jsou uživatelé nejčastěji zvyklí, tak je prostě důležité, aby ten systém pro ně byl příjemný na práci. Často se stává, že máte
několik zdrojů informací, to znamená kontakty máte uloženy v CRM, v ERP máte účetnictví, sklady a podobně, v DMS systému máte potom dokumenty. Vy chcete využívat jeden zdroj dat, tak abyste nemuseli duplikovat ty systémy. Jo, pardon, duplikovat ta data, která v těch systémech máte. No a samozřejmě další věci potom ještě takzvaně problém toho, že to je IT centric, to znamená, že to je hodně komplikované a třeba co se týká správy, tak místo toho, aby to dokázal nastavit nějaký lepší uživatel, když to tak řeknu, někdo, kdo je poučen, takzvaný power user, tak na to potřebujete specialistu nebo přímo někoho od dodavatele, který vám to udělá, bude vás to stát peníze, bude to dlouho trvat. Takže tohle to taky nepřispívá potom k tomu fungování správnému. To, co mFiles řeší, je, že má jednoduché rozhraní, s kterým se dobře pracuje, to si ukážeme. Uživatelé rádi ten systém používají, umí si natáhnout data z ostatních systémů a propojit se s nimi, to znamená, použijete to pro uložení dokumentů, veškeré ostatní informace už nikdy neduplikujete, nebo je synchronizujete minimálně s těmi ostatními systémy a většinu věcí si tam uživatelé dokážou v systému udělat sami. To, co nezvládnou, zvládnou power usery a to, co nezvládnou power usery, zvládnou administrátoři daného zákazníka. Až teprve nějaké další rozsáhlejší nějaké řešení, třeba nějakého workflow složitějšího nebo oprávnění můžete nechat na dodavateli systému, jako jsme my. Jo, takže tady teďka projdu pár slajdů, nebudu to tady probírat dopodrobna, ať tady nejsme do oběda, ale jenom v rychlosti. mFiles má velmi vysokou míru přijetí toho produktu, toho systému jako takového uživateli. Tak důležitá vlastnost je přístup k souborům odkudkoliv. Z počítače, z webového prohlížeče, z aplikace, z mobilní. Nemusíte to používat, pokud nechcete. A samozřejmě případně zvenku z internetu, nejenom, že se k tomu dostanete z firmy. Zase nepotřebujete to IT oddělení často. Spoustu věcí si dokáže v tom systému v úvozovkách naklikat, když to tak řeknu, sami uživatelé. Neřešíte to, kde ten dokument je uložen. My si tady ukážeme, že i systém mFiles dokáže ty dokumenty, které tam uložíte, zobrazit v takzvaných pohledech, což uživatelům může často připomínat složky. Výhodou toho je, že ten jeden dokument, a to je ten jeden stejný, se může zobrazovat v několika různých pohledech a je to pořád jeden a ten stejný dokument, který jenom vidět jeho pomocí vlastně těch pohledů a vy nemusíte ho mít uložený na několika místech, což je samozřejmě velký neduch, protože když to potřebujete změnit, tak s tím je problém. No, takže tady se zaměřujeme hodně na to, ne kam je to uloženo, a tím, protože často se tím, kam je to uloženo, i popisuje určitým způsobem ten dokument, ale my ten dokument popíšeme pomocí metadat a je nám úplně jedno, kde vlastně uložen, a pak si ho zobrazujeme pomocí těch pohledů. To řešení by mělo být jednoduché, tak jako se snaží být iPhone nebo řešení od Apple jednoduché pro uživatele, aby se to každému snadno používalo, aby to bylo velmi jednoduché prostě na fungování, tak jak tam máte, že si písničky můžete pustit nebo zobrazit vlastně písničku můžete v nějakém playlistu, který si nadefinujete, nebo ho uvidíte v seznamu, když si rozkliknete daného interpreta, dané album nebo daný žánr, ale pořád je to jedna a ta samá písnička a ten jeden a ten stejný soubor, akorát je v různých pohledech.
Jo, takže zase je to o tom, že řešíme, co tam je, takže je to ta jedna písnička, řešíte, kde je uložená, můžete si ji zobrazit z různých pohledů. To platí i pro ten soubor. Tady na tom obrázku je vlastně zobrazeno, že se řešíme i nějaký most, to znamená, je tam nějaké propojení, je to o tom API, je to o tom, že můžete z ostatních systémů čerpat data do toho dokument management systému, do mFiles konkrétně, nebo naopak můžete pomocí API mFiles si zpřístupňovat informace nebo dokumenty potom v těch vašich systémech. Co je třeba úplně nejjednodušší věc je, že vy můžete si například do toho systému, třeba do CRM si dáte odkaz na nějaký soubor do mFiles a potom jenom kliknutím na ten odkaz se vám vlastně zobrazí ten soubor konkrétní, který chcete. To je nejjednodušší forma vlastně jakoby přístupu k tomu souboru. Je univerzální, ta cesta bude vždycky stále stejná k tomu jednomu dokumentu, který má pak různé verze a nebo který má na sobě navázané workflow a podobně. Tak, takže tady se vlastně vracíme zase nebo opakujeme to, co se řeší v té správě dokumentů. Takže jsou to ty adresářové struktury, které jsou často složité. Uživatelé si nepamatují přesně, kde co je. Tím pádem se nám tam zdvojují soubory nebo nemůžeme ty soubory najít, špatně se nám hledají a to je samozřejmě problém. Tady je řešením vlastně nemít tu adresářovou strukturu, mít plochou strukturu pro ukládání dat, ale pomocí těch metadat potom se na ta data dívat. Duplikování souborů kvůli verzování, že standardně, když si chcete vytvořit novou verzi, tak si uděláte třeba název souboru potržítko V2, V3 a tak dále. Což samozřejmě znamená, že ten soubor pořád kopírujete, máte tam potom několik, když to je třeba nějaká prezentace, jak můžete mít třeba 10 MB třikrát, jo, uloženo úplně zbytečně, přičemž mFiles tady tohleto vlastně řeší tím, že ukládá vlastně rozdílově jenom binárním formátu ta data a tím pádem šetří místo. Jo, když se tam vytváří ty verze. Co se týká samozřejmě e-mailové přílohy, často taky vlastně máte, to můžou být často nějaký faktury nebo smlouva, že, nebo cokoliv vám přijde e-mailem, tak je potřeba řešit, jak s tím pracovat. Když si to necháte v tom e-mailovém klientu, tak se k tomu většinou potom nedostanete, takže je docela vhodné to řešit nějakým jiným způsobem, uložit to někam a uložit to do DMSka je asi to nejlepší. V dnešní době problém s řešením vlastně papírování, to znamená těch dokumentů je čím dál víc, čím větší jste organizace, tím víc máte dokumentů. Ta elektronizace vám pomůže s jejich správou, s jejich řízením, s oběhem, s životním cyklem toho dokumentu a vyřeší vám řadu starostí. No potom je to, tady se myslí, jakoby zase řada různých těch zdrojů dat, informací o zákaznicích, skladové systémy, účetnictví a podobně, že je potřeba to nějakým způsobem sjednotit a potom je to sdílení třeba těch dat souborů na přenosných médií, což není úplně optimální stav. Zase duplikujete ty soubory. Jo, vemte si ten příklad, že potřebujete něco vyřešit, dopsat nějaký dokument, máte to rozepsáno v práci, takže buď si to pošlete e-mailem domů na nějaký váš e-mail, nebo když nemáte přístup, že do práce, nebo si to nahráte na flešku, odnesete, můžete to někde ztratit, pak to doma doděláte na té flešce, zase to nesete do práce, musíte to nahrát, asi je jednodušší pracovat nad tím stejným souborem pořád dál. A tady je vlastně ukázáno, jak všechny tyhle ty problémy, o kterých jsme hovořili, nebo neříkejme tomu úplně problémy, ale jsou to prostě každodenní věci, s kterými se potkáváme, tak jak to řeší
MFiles, to znamená pro uživatele velmi jednoduché. Při instalaci agenta se vám objeví v systému nějaká nová disková jednotka, která má příznačně buď jméno M, ale může mít samozřejmě jakékoliv jiné, pokud není M volné. Vy v podstatě řeknete, já to chci uložit jenom tam, vyberete si ještě takzvaný vault, to znamená, vy můžete mít více úložišť v M-files, o tom dneska hovořit nebudeme, to se často hodí třeba pro rozdělení dokumentů do více databází, nebo pokud chcete řešit někde nějaká složitější oprávnění, nechcete to řešit nad vším, tak můžete toto použít, anebo pro nějaké replikace. Vyplníte vlastnosti toho dokumentu, to jsou ta metadata, o kterých jsem hovořil, a potom už můžete jednoduše využívat těch vlastností toho systému jako takových. Díky integraci s Microsoft Office můžete snadno potom pracovat i s těmi přílohami těch e-mailů, co jsem tady naťuknul před chvilkou, že přímo z Outlooku můžete vkládat ty soubory, ty přílohy do M-files. Tady to je to, co jsem říkal, že to je podobné té adresářové struktuře, tak to jsou pohledy. Jsou to pohledy, vlastně pomocí kterých vy si můžete nahlížet na ta data. Ty pohledy se nechají definovat jak ze strany administrátora, tak ze strany uživatele. Takže vy můžete potom vlastně jednoduše, tak jak potřebujete, i pro každého uživatele jinak, účetní chce třeba vidět ta data jinak, než někdo z IT oddělení nebo z HR oddělení určitě. Jo, máte tam, no, zase to je k těm pohledům, takže typicky můžete používat jednak dynamické pohledy, které vyplývají už jakoby z těch, jak bych to řekl, vlastně vlastností, které jsou předefinované, tak ono už se vám to podle toho třídí. To znamená, jestliže tam máte v metadatech třeba zákazník, ke kterému zákazníkovi ty dokumenty patří, projekt, ke kterému patří a podobně, tak ono už to potom automaticky vám nabízí třeba podle projektu a ukážou se vám všechny dokumenty daného projektu, všechny dokumenty daného zákazníka a podobně. Jo, tohle to se tam dělá dynamicky, automaticky v podstatě. Tak to hledání, to jsem říkal, že je velmi dobře uděláno, je velmi rychlé a v podstatě to funguje, jako když něco hledáte na Google, tak prostě jenom napíšete něco do toho řádku, ono to full textově hledá. A tady vidíte, že to podle skóre to nějakým způsobem ohodnotí ty výsledky, takže máte nějakou relevanci k tomu vašemu dotazu. Když s tím dokumentem chcete pracovat, tak se udělá takzvaný checkout, což je to, že vy si ten, je to rezervace, takže potom na tom dokumentu pracujete jenom vy a můžete ho upravovat jenom vy. Když by si ho chtěl někdo otevřít, může jenom pro čtení si ho otevřít, ale zároveň může uložením té verze pro čtení vytvořit jako novou verzi, která ale nebude primární, protože ten dokument má k dispozici jiný uživatel. Jakmile dokončíte úpravu toho dokumentu, tak uděláte takzvaný check-in, kdy ten dokument vlastně uložíte a uvolníte pro další používání. Ve verzi 2015, která je aktuální teďka, je možnost používat i takzvaný co-authoring, který je společně s Office 2016 tady k dispozici pro někoho, to zase je to nějaká funkce kolaborace, spolupráce pro uživatele. Samozřejmě stěžejní věc je verzování těch systémů a jak jsem říkal, ukládá se to jako delta, to znamená rozdíl, takže nemáte tam, dejme tomu tady v tom případě, 4x 10 MB, ale máte 10 MB a pak ty rozdíly, které mezi těmi soubory jsou. Nastavení oprávnění. Uživatelé jsou samozřejmě samostatná jednotka, uživatelé jsou ve skupinách a potom tam máte k dispozici
ta metadata, takže vy můžete například, abych uvedl, jak jsme se před chvilkou zmínili, že dokument přiřazujete nějakému projektu, tak vy můžete na základě projektu definovat, který uživatel může ke kterému dokumentu. Jo, že uživatel nebo radši skupina, protože to je potom jednodušší na správu, tak skupina A může přistupovat k projektu 1, skupina B může k projektu 1, k projektu 2, skupina C může třeba pouze k projektu 3 a podobně. Jo, jakkoliv prostě můžete to tam nastavovat a ve chvíli, tam je strašně důležité, že vlastně ta oprávnění se potom aplikují tak, že vy vyberete v metadatech toho dokumentu, že patří do skupiny, do projektu 3 a v tu chvíli se automaticky ten projekt zpřístupní jenom těm uživatelům, kteří jsou ve skupině C, jo, jak jsem říkal. Takže to je taky velmi dobře propracovaný systém. Samozřejmostí jsou ta workflow, o kterých jsem hovořil, protože bez toho by ten dokument management systém asi nebyl systémem pro správu dokumentů v tom slova smyslu, ve kterém ho chceme, protože tam skutečně je naprosto klíčové, abyste měli možnost jednak řešit životní cyklus toho dokumentu a potom i nějaké vlastně přenesení těch procesů, které ve společnosti používáte. Můžete používat i offline, řeší se to na úrovni agenta toho klienta, kterého máte ve svém systému. Samozřejmě to používání offline je k dispozici jenom pro platformu Windows, nicméně pro ostatní platformy, pokud máte k tomu přístup potom zvenku, tak můžete k tomu online, můžete přes prohlížeč si ten soubor samozřejmě používat taky, ale je to méně komfortní než v tomto režimu. A navíc tady skutečně jakoby nepotřebujete být připojení k síti a nemusíte si ty soubory jakoby stahovat k sobě, jo, někam si nakopírovat, ale jenom je označíte, oni se vám jakoby nakešují nebo uloží dočasně a můžete potom dál použít. Přístup přes webové prohlížeče, o tom jsem hovořil. Hovořil jsem i o přístupu s mobilní aplikace. A potom tady zmíním jenom v rychlosti některé rozšířené funkce, tak to je vlastně jsou jakoby reporting, to znamená, můžete generovat nějaké reporty o využívání toho systému, počtu dokumentů, o dokumentů v různých projektech, prostě řada informací vlastně v práci nad tou databází. Potřebujete k tomu Microsoft SQL Services, abyste vlastně byli schopni tady tenhle ten reportingový modul zprovoznit a ten už je třeba jakoby extra licencován, až se budeme bavit o tom licencování, které je velmi jednoduché. Potom je to ten systém QMS, o kterém jsem se zmínil, když jsem představoval společnost mFiles. QMS je systém, který je, jak říkám, nadstavbou nad mFiles DMS a který obsahuje vlastně nastavení takové, aby to odpovídalo standardům, které tady vlastně vidíte je popsané, které to umí řešit a v některých odvětvích prostě je nezbytné, aby to fungovalo. Ten systém QMS je už poměrně jakoby komplikovaný, potom už, jako bych řekl, jak se bavíme o tom, že mFiles jsou velmi, velmi jednoduchý systém na správu a používání, tak u toho QMS systému už ta implementace je třeba poměrně složitá, a samozřejmě i ta práce je o něco složitější s tím systémem, protože jak jsou tam nastaveny ta pravidla pro různé ty normy a tak je to komplikovanější. Jo, a není to úplně standardní na použití, je to spíš jakoby pro opravdu užší výběr společností.
Je tam ještě tady vlastně navazujete to, můžete ty dokumenty dávat do oběhu pomocí skenování, kde mFiles už v základu jsou schopné si vlastně brát třeba dokumenty, které dáváte do nějaké složky nebo vybírat vlastně z nějaké e-mailové adresy, jo, což je základní funkcionalita. Tam to můžete rozšířit o OCR modul, takže ty dokumenty, které skenujete, můžete potom načítat. To je, myslím, načítat jako informace z nich, můžete s tím dál pracovat, můžete to napojit právě pomocí API třeba potom do systému kontrolovat, případně napadá mě na skenu fakturu, na té faktuře přijaté, kterou mám, je nějaké číslo účtu, já potřebuji zkontrolovat, jestli to číslo účtu je zaneseno seznamu finančního úřadu pro plátce DPH a tohle to můžu zautomatizovat vlastně i pomocí toho systému, který mi tady nabízí. Těch možností je tam celá řada. Důležité je, že pokud nad tím pustím to OCR, tak on dokáže potom i přečíst vlastně ta data a zaindexovat to, takže v tom můžete potom prohledávat lépe. Integrace s ostatními systémy, o tom jsme se bavili, jsou tady nějaké základní integrace, které jsou už dostupné v nějaké formě, nemusí vyhovovat každému. Nicméně je tady potom API, pomocí kterého můžete udělat napojení na jakýkoliv systém. Teď jsou ukázány ty integrace některé. No a zpráva toho řešení, já vám tady tu konzoli ukážu sám, takže uvidíte, že to je velmi jednoduché prostředí pro tu zprávu. Tady je shrnutí toho, co odlišuje mFiles vlastně od ostatních, nebo co jsou ty základní klíčové vlastnosti. Takže je to vlastně ten systém je založený na metadatech, to znamená, ukládáte soubory kamkoliv, nebo respektive je tam plochá struktura pro ukládání dat. Vy ty soubory, ta data, která tam dáváte, popisujete pomocí metadat. Ten systém můžete nasadit u sebe, v cloudu, anebo hybridně. To je to, co jsem vám říkal, že můžete třeba část dat dát k poskytovateli a poskytovat svým dodavatelům nebo zákazníkům. Je to velmi jednoduché a vysoce konfiguratelné řešení správy ECM je podniková správa obsahu. To znamená zase to, co jsem říkal, je to platforma, takže vy si můžete spoustu věcí tam nakonfigurovat sami. Je to velmi jednoduché při používání ve Windows, kdy se to tváří jako další jednotka. Přístup těm datům je pomocí pohledu, které jsou jakoby adresářová struktura, tak jak si nadefinujete. Takže se to velmi snadno používá řadě uživatelů, kteří jsou zvyklí na adresářovou strukturu. Integrace s ostatními systémy pomocí API velmi jednoduše a přístup z jakéhokoliv zařízení, to znamená z mobilního zařízení nebo přes ten prohlížeč někde. To, z čeho vlastně benefituje potom ta organizace, která systém používá, tak je to zase to, co jsme říkali. To znamená, řešíte jenom to, co ukládáte, takže ne kam, takže se nemusíte zaměřovat na to, kde co má být uloženo, neduplikuje se vám to, ty soubory se vám nemůžou uložit někam jinam, nevznikají vám nové složky, do kterých se ukládá něco, protože se to mělo nějak, nejste omezení na to, jak se ten soubor jmenuje, nemusíte dodržovat strukturu jména toho souboru, protože ten soubor je popisován samozřejmě těmi metadaty. Najdete to, co potřebujete, protože to vyhledávání je tam velmi dobře zpracované. Zlepšíte vlastně jakoby bezpečnost těch dat, protože nadefinujete oprávnění a vůbec přístup k tomu, jak ty uživatelé k tomu mohou, kdo k tomu může. Jo, je to, jak už jsem říkal, nechá se to velmi dobře nastavit. Výborně se tam vlastně sdílí přístup těm dokumentům, protože ti, kteří mají mít společný přístup, ho mají. Ti, kteří nemají mít přístup, nemají vůbec. Jo, takže tohle už je to. Tohle to nasazení v různých režimech.
a tady už jsou nějaké informace, které jsou k dispozici vlastně na internetu, kde si můžete prohlídnout. Já sám jsem třeba i čerpal v minulosti řadu informací, když jsem se s tím produktem seznamoval přímo tady z toho Guided Tour, respektive z YouTube. Jo, kde má ten kanál je potom ukázán v mé druhé prezentaci. Já bych tuhle tu prezentaci složil a pustil bych se dál, protože už máme pomalu 10 hodin, takže aby jsme příliš nepřetahovali. Tady dál už tuhle tu prezentaci vám poskytneme taky k dispozici, takže si to potom budete moct projít všechno, všechno znova. Těch informací je velmi mnoho, takže ať k tomu máte potom sami přístup. No, my se dostáváme nyní na otázku licencování a cen. Takže k tomuhle bych uvedl, ještě to je velmi jednoduché. V případě, že nepotřebujete jakoby nic extra a když to řeknu, tak to všechno to, o čem jsem dneska mluvil standardně, pokud se bavíme o M-Files DMS, o tom systému pro správu dokumentů, tak se všechno licencuje v edici standard, která je vhodná zhruba do nějakých 300 uživatelů. Ono záleží taky na objemu dat, které máte, ale ten standard většinou prostě dostačuje, protože není potřeba řešit tu Enterprise edici, takže se můžeme omezit, protože Enterprise edice neobsahuje žádné funkce navíc, jenom je vhodná pro větší nasazení, větší počet uživatelů a případně větší množství dat. Jediné, co má navíc, tak je nějaká funkce vysoké dostupnosti standardně, ale ta dostupnost se nechá řešit i na tom standardu pomocí replikací. Tohle už jsou detaily, které můžeme probrat potom individuálně. Takže potřebujete edici standard, která má veškerou potřebnou funkcionalitu, o které jsem dneska mluvil. Licencuje se to na uživatele, buď takzvaného pojmenovaného uživatele, konkurentního uživatele, anebo read-only uživatele. Nejběžnější případ je ten pojmenovaný uživatel, to je uživatel, který pracuje každý den s tím systémem, potřebuje tam jak nahlížet, tak zapisovat, ukládat soubory, vkládat nějaká data. Pozor, když budete chtít uživatele, který si bude žádat o dovolenou pomocí této aplikace, nebo jsme se bavili o tom vozovém parku, bude potřebovat licenci pojmenovanou. Concurrent user, to jsou uživatelé, kteří s tím nepracují, respektive přiřadíte tuhle licenci uživatelům, kteří s tím nepracují úplně na denní bázi a kteří se tam většinou nepotkávají, protože concurrent user znamená, že jestli je tam přihlášen jeden z těch uživatelů, co má concurrent user a nemáte už žádné další concurrent licence, tak se tam potom další uživatel už nedostane. Read-only uživatel je ten, který může přistupovat k těm datům kdykoliv, ale může jenom číst, to znamená, může si jenom zobrazovat, otvírat a nemůže ukládat, nemůže vkládat žádné žádosti, nemůže posílat dokumenty do workflow. Jo, je to jenom čistě pro čtení. My si ukážeme za chvilku i ten základní ceník, abyste měli představu. Nicméně existuje tady možnost rozložení plateb, což bych řekl, že docela výjimka třeba oproti jiným dodavatelům, nicméně určitě to není unikátní. Máte tady možnost platit vlastně za ty uživatele v nejkratší periodách jsou 3 měsíce a lze si takhle rozložit tu platbu. Vychází to tak, že vlastně za 2 roky zaplatíte cenu té licence. Jo, to znamená, pokud byste si ji koupili, tak dáte tam do toho tu investici, tak ta investice se vám rozloží v těch rozložených platbách na 2 roky. Výhodou těch rozložených plateb akorát může být to, že vy můžete měnit v průběhu počet uživatelů. Jo, když si ty licence koupíte, tak to máte na pevný počet. A pokud byste měli třeba sezónní pracovníky,
měnilo se vám to hodně, tak můžete využít toho rozložení plateb i právě pro ten kolísavý počet, který můžete každý 3 měsíce změnit. Jsou tady nějaké množstevní slevy, to si ukážeme, a potom se tady extra platí za Edony. Tím Edonem může být třeba nějaký integrační modul, nebo je to třeba ten OCR modul. Jo, to už jsou věci, které jsou navíc. Důležitá věc, kterou je potřeba zmínit a kterou jsem ještě hnedka dopíšu, je, že jsou tady nějaký maintenance poplatky roční. Když si licenci kupujete, tak máte ten maintenance poplatek v ceně. Na každý další rok se maintenance poplatek rovná 25% ze základní ceny licence. Vy si ten maintenance poplatek nemusíte platit, přicházíte tím potom jakoby o možnost podpory ze strany výrobce a nároku na vlastně nové verze. Můžete si ho doplatit zpětně, ale v případě MFiles je to strašně nevýhodné. Je to poměrně složité, ten vzorec jakoby na dopočítání, ale úplně strašně moc jakoby přeplatíte, že já myslím, že když si to neplatíte víc než rok, tak se vám skoro potom vyplatí koupit si jako novou licenci. Jo. Je to nějak úplně takhle jako docela, nebo ne rok, asi dva, nevím přesně už teďka, ale je to opravdu, tam jako je vysoká pokuta. Tak, co se týká těch cen, aby jsme byli konkrétní, tak to vám tady ukážu. Vlastně můžete se podívat tady. Takže tady jsme se bavili o těch pojmenovaných uživatelích. Takže je to od 5 do 49 je nějaká cena, potom od 50 do 199 a pak od 200 plus a potom je edice Enterprise. Nenechte se tady prosím zmást tím, že ta cena per user je u toho Enterprise nižší než u toho standardu, protože u toho Enterprise u té edice Enterprise vy musíte zaplatit u té edice Enterprise vlastně ještě přímo licenci toho serveru. Jo, kde vlastně je, když tady máte 40 vlastně tisíc dolarů, je licence Enterprise pro master server. Potom každý další server stojí 10 tisíc euro a potom máte ty ceny těch uživatelů levnějšího. Takže tím se nenechte zmást, je to tam vlastně vykompenzováno tou vyšší cenou té základní licence. Ale potom tady samozřejmě máte ty standardní ceny. Ta licence pro čtení je, řekl bych, velmi levná. Ta konkurenční licence je poměrně drahá. Tam je skutečně potřeba si jakoby to rozmyslet. Ono se to dělá tak, že se to vždycky nějak tak řeší individuálně prostě, kdo jaké má potřeby. Tak, takže to bychom měli ty ceny. Pokud máte nějaké dotazy k těm cenám nebo k něčemu, tak je můžete pomalu pokládat, protože budeme za chvilku končit, ale já bych vás nerad ještě ochudil o ten zbytek informací. V rychlosti už jenom si tady vlastně řekneme, co se týká toho, jak probíhá ten, nebo jak by měl asi probíhat ten projekt, když zavádíte DMS systém, tak naprosto klíčová a úvodní fáze analýza, kde vy, a to samozřejmě rozsah té analýzy odpovídá i velikosti vlastně podniku a rozsahu těch potřeb, které jsou. Nicméně vlastně je to klíčová věc, ať jste malý podnik nebo velký podnik, tak potřebujete udělat tu analýzu, protože ta vlastně stanoví další postup v tom projektu. To
jako vydefinovat počet licencí, to se nechá udělat relativně po telefonu, když to tak řeknu, nebo od stolu, ale vlastně to, jak bude potřeba nastavit ten systém, jo, to znamená udělat to nastavení, které potřeba potom vlastně i dodavateli zaplatit, protože se dělá nějaká implementace nad rámec ceny těch licencí samozřejmě, tak to vyplyne z té analýzy. Potom následuje implementace, která může být samozřejmě rozdělena do více fází. Záleží zase na rozsahu toho projektu, ale někdy se dělá nějaké postupné nasazování, že se třeba že se to začne po úsekách v té společnosti, pokud je to větší organizace, pokud je malá, tak se to samozřejmě udělá zaraz, ale někdy se to udělá, že se to dělá po různých úsekách a ta agenda se jim pomalu jakoby převádí tam, protože musí samozřejmě v rámci implementace často probíhá i migrace dat. Jo, to je důležitá věc, takže tam se to může potom dělat postupně. S tím potom souvisí to, že to školení se samozřejmě může prolínat s tou implementací, že vy vlastně školíte ty uživatele podle toho, jak jim to nasazujete a může teda tím pádem ta implementace a školení se opakovat. Důležité je to, že školení se dělá většinou pro uživatele, správce a takzvané power uživatele, neboli správce aplikací. To znamená, že třeba i na tom úseku, na těch odděleních můžou být uživatelé, kteří budou mít více informací a budou schopni pomáhat těm ostatním uživatelům, třeba s nějakým nastavením, třeba s těmi pohledy nebo s definováním, anebo budou komunikovat potom už potom se správcema, kterým budou přenášet ty požadavky a interpretovat jim to správně, co ty uživatelé potřebují, záleží. No a pak je samozřejmě provoz, který může být třeba do jisté míry takzvaný beta, že může být, jak bych to řekl, může tam, jo, ten provoz vlastně může být řešen, dejme tomu paralelně, jo, že můžete třeba ještě jako řešit, že s těmi dokumenty pracujete na dvou místech, ale to není zase tak úplně běžné, protože to je pro uživatele velmi složité, ale dejme tomu, že v tom úvodním provozu se mnohem víc jakoby sleduje a využívá se tam i spolupráce s dodavatelem vlastně to s tím systémem. Vlastně ty uživatelé pracují, jestli dobře jsou dobře vlastně jakoby to používají a potom se to může vyhodnotit a dělá se nad tím ten dohled. Jo, takže není to úplně jednoznačné, že by ten projekt nějak měl vypadat, ale záleží na velikosti rozsahu a všechno vyplyne z té analýzy v podstatě. Jo? Po té analýze uděláte, první děláme analýzu a pak v podstatě děláme kompletně jakoby nacenění a celý ten projekt. Tak dostáváme se k praktické ukázce, vzhledem k tomu, že jsme poměrně už dost přetáhli, tak to trochu zkrátíme. Já bych vám tady ukázal, vlastně zejména bych vám chtěl ukázat to administrační rozhraní, které vidíte teďka na obrazovce, se vám zobrazilo. Takže tato konzole, tak jak ji možná někteří znáte, pokud pracujete se systémem Windows, tak tohle to je konzole, pomocí které vy spravujete komplet celý systém mFiles. To znamená, ten systém je rozdělen na ty dokument vaulty takzvané. To jsou samostatné jednotky pro práci s těmi dokumenty. Já vám to ukážu, jak to vypadá. Vy, když si otevřete počítač a máte tady jednotku C a D a jakoukoliv další, tak se vám tady objeví jednotka M, kterou vy, když si rozkliknete, tak potom máte vlastně tady k dispozici ty dokument vaulty. Jo, a ty dokument vaulty můžou být napojeny z různých mFile serverů, třeba tenhle ten dokument Vault, já mám tady lokální u sebe na počítači, mám nainstalovaný mFiles server vlastně u sebe na lokálním systému. Tady ten Vault a tyhle ty dva Vaulty jdou z našeho serveru a to vidíte vlastně i tady. Jo, že to je Vault Oldani Group, vy si ho můžete pojmenovat jak chcete, já to mám pojmenováno
Stejně, tady je rozdíl v tom, že já jsem si tady nastavil přístup k tomu Voltu pod jedním uživatelem a tohleto pod druhým uživatelem. Jo, takže zase ještě tady si můžete, tohleto se využívá třeba pro testování, abyste měli možnost třeba, co uživatel z dané skupiny vidí, tak můžete si to takhle nastavit. A tady tenhle ten dokument Volt Partner Portal, to je vlastně přístup k informacím přímo od mFiles, které jsou umístěny někde ve Finsku nebo v Irsku, nebo kde mají datacentrum a přistupují vlastně pomocí toho přímo k ním. Takže tady to je základní pohled. Co se týká té administrace, tak tady vlastně vidíte správa uživatelů a skupin uživatelů. Potom je tady definice těch metadat, jo, kde vy si potom nastavíte prostě ta metadata, to znamená, pokud mám nějaký dokument typu žádost o nabídku, request for proposal, tak potom musí mít tyhle ty dokumenty. My si to hnedka ukážeme na tom Voltu tady, takže já když si ho rozkliknu, tak to je to pracovní prostředí, tak jak pro mě vypadá. A já si tady rovnou vytvořím nový dokument. Jehož třída bude Purchasing, Sales and Sales a budu tady mít, pardon, tak Request for Proposal. Jo, to je ten typ toho dokumentu. Mám tady už dokonce i nějakou šablonu, kterou k tomu mám přiřazenou. A tady vidíte, že se mi vlastně rovnají ta metadata, ty vlastnosti, které mám nadefinovány zde, tak potom vidím tady i u toho dokumentu. Jo. Ty informace uložím. Název bude poptávka sekačky. Dokument date, tak můžu dát dnešní datum. Tady se to teda konkrétně si netýká úplně zákazníka, nebo možná to dělám pro toho zákazníka. Projekt není povinný, ale můžu si ho vybrat, to znamená, mně se tady zobrazují už potom jenom, jak vidíte, projekty pro daného zákazníka. Klíčová slova, která to charakterizují, můžu, nemusím, a nějaký popis. Poptávám pro OMCC sekačku na benzín u Mount Fieldu, třeba oblíbená značka mýho dědy. Tak a dám vytvořit ten dokument a rovnou se mi otvírá, vy to tady nevidíte, já vám to přesunu, tak a rovnou se mi tady otevře ta šablona, nemám předvyplněné datum, mám tady v hlavičce název té společnosti, to je vlastně to, co už se tam doplnilo z těch metadat, která jsem já tam předvyplnil a mám tady nějaký text, který můžu použít. Já tam můžu samozřejmě doplnit, takže vlastnosti, takže benzín, výkon 20 kW, jo, rychlost 20 km za hodinu, maximální, to znamená, musí to mít samochod a tak dále. Uložím, zavřu. Publikovat dokument znamená, že chci ho zpřístupnit ostatním, že už si ho nenechám rezervovaný pro sebe. Dám ano a tady už si můžu. Tak, pardon, to jsem udělal takhle. Sekač, jo, musíme, když to je základ, tak tam dám jenom nakonec hvězdičku. Hnedka mi to ten dokument vyhledalo. A tady vidíte potom, to je to propojení, že ta sekačka patří do projektu Sales and Training a patří zákazníkovi OMCC Corporation. Tak, tady potom vidíte ty pohledy, takže já potom můžu a vlastně pomocí tady, když se podívám do těch projektů,
Tak já tady mám ten sales training. Jo, to je přístup vlastně, tady se mi zobrazují ty a tady já vidím potom i dokumenty u toho sales trainingu a tady vidíte, že vidím všechny dokumenty, které patří projektu sales training a vidím tady poptávka sekačky. Jo, takže to je vlastně nějaké to základní třídění. Když se vrátím sem zpátky, tak potom tady mám to workflow. Tady to je workflow designer, to znamená, já když si potom tady otevřu třeba workflow contract approval workflow, tak tady vidím ty stavy, do kterých se to dostává. Já potom můžu u těch přechodů definovat vlastně oprávnění, to znamená, kdo ten přechod může udělat. Definuju tady potom vlastně i ty stavy, do kterých se to dostává, za jakých podmínek. To všechno já si tady můžu definovat vlastně v tom okně, takže si to tady můžu vyklikat. Co konkrétního se stane? Jo, tady vidíte, jakému uživateli se to přiřadí. Má tam na to nějaký termín, takže to může trvat. Z toho systému mFiles ten uživatel dostane e-mail, takže se může potom vlastně na základě toho e-mailu se potom na to klikne a může s tím něco dělat. Ta možnost jakoby přiřadit do toho workflow probíhá tímto způsobem. Tady vlastně já mám workflow a já si tady vyberu workflow, které na to chci dát a chci, v kterém to mám stavu, takže teď je to ve stavu draft. Jo, tady to uložím a už mám vlastně ten dokument. Mám teďka v nějakém workflow, kdybych to měl nadefinováno, aby to někomu přišlo, tak potom ten někdo tady může potom řešit přechod toho stavu, že může přejít ten stav někam. Takže draft OK může se dát ke schválení. A posunuli jsme stav toho dokumentu na waiting for approval. Nyní zase dostane informaci někdo, kdo má schválit a může provést schválení nebo to může zamítnout. To schválení může být paralelní, to znamená, může tam být víc schvalovatelů, jo, a musí třeba buď platí schválení jednoho nebo schválení všech. Prostě je to workflow engine, který má řadu možností v podstatě jako na to by vydal samostatný webinář. Já jsem vám chtěl jenom ukázat, že mFiles to mají. A pak jsou tady, to jsou jenom seznamy, připojení k externím zdrojům, to jsme se bavili. Můžete vybírat ty dokumenty a zařazovat je z různých složek, případně z poštovních schránek. Pak jsou tady nějaké protokoly událostí. Tady vidíte, co se dělo. Jo, kdo kdy se přihlásil, kdo otevřel nějaký dokument. Kdo s ním pracoval a potom je tady možnost nastavení té replikace. A to je, co se týká vlastně správy toho celého řešení, je to všechno. No, takže pokud to potřebujete administrovat, tak můžete jednoduše vlastně pomocí tady toho nástroje. Z praktické ukázky by to bylo všechno, protože pokud byste měli zájem, rád vám to představím podrobněji, ale nemáme již mnoho času. Takže co vám můžu doporučit jako zdroj dat, je určitě produktová stránka na našem webu, mnohem obsáhlejší, potom web výrobce, mFiles jako takového. A tady máte vlastně ten YouTube kanál, kde je spousta tutoriálů vlastně k těm úplně konkrétním vlastnostem, který ten systém má, tak vy můžete vlastně si to tam všechno pustit postupně, já nevím, na kolik je to, na 2-3 hodiny, kde si projdete všechny, jsou to krátká videa, kde uvidíte názorně i ty funkce, jak fungují. Co se týká našich služeb v oblasti vlastně toho mFiles, takže je to stejně jako v tom ostatním. Rádi vám prostě poskytneme veškeré potřebné informace formou konzultací. Uděláme analýzu toho prostředí, která je klíčová vašeho
navrhneme řešení, dáme nabídku, dodáme software, naimplementujeme, uděláme dohled, můžeme vám dělat zprávu toho řešení, můžeme vám to i odhostovat a můžeme vám průběžně školit uživatele. Prostě komplexní služby v této oblasti. To je ode mě pro dnešek všechno. Děkuju, že jste to se mnou vydrželi. Protáhlo se nám to, ale těch informací je poměrně dost. Pokud budete mít zájem, můžete i si o to napsat. Já rád udělám třeba webinář, kde bychom se zaměřili více na praktické ukázky, ale já doufám, že jsme dneska postihli tu velkou část, co se týká vlastně těch informací o mFiles a že ty informace jsou pro vás přínosné a že se vám budou hodit. Já tady ještě teďka chvilku budu a budu čekat na vaše dotazy. Přeju vám každopádně všem hezký den a budu se těšit na dalších webinářích anebo případně na osobních schůzkách. Hezký den a naschledanou.